místo. Sledujeme dva nejlepší týmy, které tu stojí. Před malou chvíli si Extreme Motřice odnesli jednu z medailí. Kdo si ji odnese právě někdy na to se podíváme a můžu prozradit v tomhle případě, že porota se jednomyslně shodla a to znamená 9 jedniček získal tým, který se stal tím vítězným. Jsou to? Magic Free! Pěčalů a postříbrná medaile si přichází Extreme Motřice! Chce slyšet pohádku, takovou chvilku, jak duši nastraží a poslouchá z uráží. Bídnej táta a bídná máma, nemají prej, co jíst a děti dole zavedou. Zůstaňte tu, no to se ví.